Jezdí ho z nás. Lásky mají to rádi. No, tam ti frnčeli byli od blata, ti byli bavili. Ten taky. Tady dochází k tomu nejlepšímu a takovému nejslavnějšímu okamžiku dnešního dne, kdy vyhlásíme vítěze dnešního zajímavého závodu. Tento závod se jede už po šesté a jmenuje se Vavřinecké kolečko. Tohoto názvu někdo zneužil a když jedno vavřinecké kolečko, tak jenom jedno a víc nejedu. Většina lidí to bralo tak, že se řídili podle propozic. A z těchto, kdo se řídil podle propozic, vyšli vítězové a bohužel i poražení. Takže všichni se těšíme na to, co se bude dít. Žádám všechny tři účastníky závodu dětí a rodičů, aby se dostavili ke stupni vítězů. Rodiče máme připravený k vyhlášení vítězů. Na prvním místě se umístil Martin Mecero s tatínkem. Prosím, aby se dostavil na stupni vítězů. I s tatínkem. Jo, máš. Omluva, jasná. Na druhém místě Jana Bednářová z Malostojic. Na třetím místě Karinka Rampulová z Malostovic. Tak, ceny předají zástupci obecního úřadu, pan Šašek a pan Hejtmánek. Tak Martin Mecerot bez tatínka a Jana Bednářová s maminkou. Karinka Rampulová s tatínkem. A Karinka dostane ještě cenu jako nejmladší účastnice závodu. Tak. Takže všichni se pěkně snažili a měli odvahu přijít na start. Děkujeme jim za účast. Až vyrostete, ať jsou z vás úspěšní závodníci. Všichni se postavte, co jste startovali tady před ty stupně vítězů. Na, tak, to je ono. I děvčata.
počkejte si chvilku, než se pro vás připraví celý. Takže máme vás tady všechny. Takže začneme klukama. Nejlepší chlapec byl Igor Grimwald z Malhostovy. Postaví se na dvě stupně. Na druhém místě Vojtěch Grimwald. Postaví se na dvojku. Na třetím místě Dominik Kučera. Tak, teďka pan starosta a pan místostarosta vám dají ceny. Jdete dolů. No a děvčata už jsou netrpělivá, která tam nastoupí. Takže, nejlepší děvče z Malostovic, Veronika Kozelková. Na druhém místě Alena Vyskupová. Na třetím místě Kateřina Podborská. Tak, děvčata se nebáli tohoto závodu. A velmi dobře si vedli. Nejlepší jako i mezi klukama, jo, byla Veronika Kozelková na šestém místě. Tože pěkný, porazila spoustu kluků. Musí se kluci více snažit. Děkujeme vám za účast, sestupte si dolů. Děcka, zůstaňte tam stát ještě. Všichni ti, kteří jste jeli a bojovali, dostanete nějaký dárek. Teď máte pěknou vzpomínku na dnešní den a na Malostovské hory. Děkujeme vám za předvedené výkony. Příští rok na zvědanou. Takže, další skupina závodníků, kteří budou představení bohaté veřejnosti, jsou děti od 11 do 15 let. Bohužel startovali pouze kluci, takže děvčata nebudou odměněny a nastoupí vlastně všichni. Takže to v dnešním závodě vyhrál host Lukáš Václavík z Tišnova. Na druhém místě se umístil domácí závodník Jan Švaňál. Na třetím místě Petr Kolář z Tišnova. Tak, Šováku a jsou tam dva. Tak, pan starosta a pan místostarosta odmění vítězné závodníky cenou. Kluci, děkujeme vám za účast a mnoho dalších sportovních úspěchů. Sestupte si dolů tady. Za předvedené výkony a za rok doufajíme na zdraví.